Takhle krásně jsem se už dlouho necítila. Ten intenzivní prožitek nic nenahradí. Moje rodina je pro mě vším. Miluji své děti. Pro manžela chci být pořád tou okouzlující milenkou. Prožít svůj život naplno po všech stránkách. Proto jsem si udělala čas na zákrok Femlace, který ocení každá dospělá žena. Díky intimnímu omlazení od Medicom Clinic se cítím skvěle. Intimní chvíle s manželem si užíváme jako nikdy dřív. A svůj život si mohu užívat bez omezení. Nemusím se bát sportovat, smát se nebo jen zakašlat. To vše jen díky 15-minutovému ošetření, které probíhá jako běžná návštěva gynekologa a je zcela bez bolesti. Teď si zase můžu užívat krásné chvíle a smát se od srdce. Díky Femlace se opět cítím jako sebevědomá žena.